Co chceš, Onem? Co tam máš? Co tam máš? Co chceš? No. Onem. Co tam je? Co tam je? Je tam salamek, že? Toto? Toto? Toto je tam, že? Nechej. Charlie. Salámek by si chtěl. No, to nemůžeš. To nemůžeš. Salámky nesmíš papat. No nesmíš papat. Nechci salámek. No. No já vím. Nemůžeš salámek. Salámek nesmíš papat. Nesmíš papat salámek. Nesmíš, no. No, nesmíš papat salámek. Co to je tam? Co to tam je? Co to tam je? Co to tam je? No. Slyšíš, Charlie? Charlie, nesmíš salámek. Nesmíš. Slyšíš? Co chceš? Co chceš? Čuchnout? Nesmíš to papat. To se nepapá. Čuchni jenom. Tak. Víš, že nesmí. Tak si je. Palačkuje. Co děláš? Tak kousek jenom. Nemůžeš. Sedni. Sedni si. Tak. No už není. Balonek dones. Dones balonek. Dones balonek. Charlie, balonek dones. Dones balonek. Balonek dones. No dones balonek, honem. No honem dones balonek. Salámek. Co? Salámek. No salámek. On chce salámek, že? Si taky ukrojit.